Dnešním hostem odpoledního Emrádia je Filip, zpěvák kapely From, který nám teď poví něco o tom, jak vznikal váš klip na song Nebe. Jak vznikal náš klip? My jsme měli super tým na to natáčení vlastně, který nám zpracoval jak scénář, tak nám to natočili. Kluci vlastně natáčel nám to Lukáš Hrdý s týmem. A natáčení bylo super zážitek. Jo. Pro všechny si myslím. A asi první, ne? Je to náš první klip a bylo to úžasný. Natáčeli jsme to vlastně kolem severních Čech. Jasně. A bylo to docela i o život někdy. Když jsme tam běhali s těma páskama přes ty oči, v tom lese, tak to bylo docela drsný. Ale bylo to super, no. Ale bylo to i jako těžký, protože bylo asi 40 stupňů zrovna. A jelikož jsme tam běhali půl dne, tak no, jsem tak toho to z vás muselo pěkně lejt. Docela plný zuby. To potom, jak tam jdem na konci do té vody, tak to jsme se na to všichni těšili, až se schladíme. Tak to naprosto věřím. A bylo to úžasný, no. Rád na to vzpomínám. A ten klip už proběhnul nějakým éterem? Ten klip je na Očku. Mm-hmm. A na YouTube si ho můžou lidi najít. A jasně. Takže to znamená kapela funguje. From, psáno F-R-O-M, song s názvem Nebe, na YouTube, když najdou, tak ho tam ten klip prostě uvidějí. Jasně. Tak my si dáme nějaký song zase od vaší kapelky, protože toho máme tady víc. Vybrali jsme Dýchat. Tohle to třeba, no, pardon, Dýchat. No, nezní to špatně Dýchat. Já jsem si všiml, že vaše názvy songů jsou jednoslovní. Je to schválně nebo to je náhoda? Nějak to vzniklo takhle. Jo. A jak třeba... Ani neřekli jsme si, že to bude jednoslovný, takže to prostě jo, to tak jo. Nějak to vzniklo. Jak třeba ten song vzniknul? Jak vzniklo Dýchat? V té první sadě těch songů, jak jste přes týden udělali. Já si myslím, že to byla dokonce úplně první věc, kterou jsme udělali. Dokonce? No tak si ji pustíme. Takže už za malou chviličku Dýchat od skupiny